Vyjeďte si za sluncem, horkým pískem a azurovým mořem. Tak zní typická nabídka cestovní kanceláře. K tomu obrázek veselé rodinky, tatínek, který ocení klimatizaci, maminka ocení lázně a super wellness a děti se zabaví v nějakém dětském koutku. No a kdyby náhodou byla nuda, tak máme televizi na pokoji, satelit, internet a nesmím zapomenout ani na možnost džambulkovat se celých 8 dní v kuse na pláži se všema ostatníma lidma. Seriózně, láká vás taková nabídka? Protože mě neláká ani trošku. Když to takhle vyprávím, tak mi to přijde jako nesnesitelná nuda. Dobrý den, dámy a pánové, a vítám vás u 21. nedělního povídání. Pokud jste tady dneska poprvé, tak vám řeknu, že nedělní povídání je super cast o super věcech a dneska máme téma prázdniny a cestování. Já mám nějaké plány na léto, každý má nějaké plány na léto. A na vaše plány tak jsem se ptal na Facebooku. Byla to taková anketní otázka, kterou pokládám v každém nedělním povídání. Ta otázka zní, kam jdete letos na dovolenou a proč jedete zrovna tam. Napište mi to klidně i do komentářů pod toto video, protože já ty komentáře pročítám a budu na ně odpovídat. Přiznám se, že je nepročítám sám, protože bohužel můj multitasking není tak výkonný, abych to dokázal. Nicméně pročítá je Alžběta, kterou si určitě pamatujete, takže jí napište něco pěkného a ona mi to když tak pošle a já na to budu reagovat. Je tu strašné vedro, já mám v pokoji strašné vedro, ale nevadí mi to, protože je léto a vedro k létu patří. Nějak takovým zvláštním způsobem, tak mám velmi letní náladu, myslím si, že letní atmosféra je všude kolem nás. My si dneska popovídáme o tom, jak to léto nejlépe využít, o tom, co v létě dělat. Poradím vám taky pár tipů na to, kam třeba vyrazit na dovolenou a popovídáme si i na téma, jak si užít dovolenou s minimem peněz, protože peníze jsou důležité a peníze jsou s dovolenou úzce spojené. A jako takový bonus, který dneska mám, tak vám ukážu některé fotky z mých cest a úplně jako mega bonus, tak pro vás mám hosta, který přijde až po skončení nedělního povídání mimo záznam, takže přeju vám příjemný poslech. Moje mamka tak dělávala takzvanou delegátku. Delegátku cestovní kanceláře. Co to je za práce? V pátek tak jsme nastoupili do autobusu a vyjeli jsme vzbírat lidi do Brna a do Prahy, do toho autobusu. A mamka se starala o to, kdo v tom autobuse bude, kdo ne. Určitě jste viděli film Účastníci zájezdu. Tak moje mamka dělala takovou tu paní, která to má všechno na starosti. No a protože já jsem byl v nějaké 7. třídě, co bych dělal doma sám, že jo, to jsem ještě neměl věci, kterýma se zabavit, tak jsem jezdíval taky. A vždycky to vypadalo tak, že jsme přijeli k tomu moři v sobotu ráno, měl jsem všechno zadarmo, celou cestu zadarmo, že jo, protože to byla práce, mamka mě brala zadarmo. Přijeli jsme tam v sobotu ráno, lehli jsme na pláž, opalovali se, koupali jsme se a pak jsme jeli domů. Hned ten den jsme jeli domů, v sobotu večer jsme se sebrali a v neděli jsme byli zase zpátky v České republice. A takhle to bylo třeba několik týdnů po sobě. A já jsem byl velmi nadšený, když jsem viděl poprvé moře, protože to bylo poprvé, když jsem se k moři dostal. Nicméně musím se přiznat, že to flákání se na pláži, tak mi fakt bohatě stačilo jenom jeden den. Dneska se ta doba trošku změnila, už se nejezdí v přeplněných autobusech do Itálie a nebo do Chorvatska, dneska se lítá a lítá se do takových těch all-inclusive zájezdů a do různých hotelových komplexů. Jak probíhá taková dovolená? Tak všichni to znáte, už jsme se o tom bavili v úvodu. Koupíte si nějaký zájezd, přiletíte do nějakého hotelu a v tom hotelu je úplně všechno. Je tam jídlo, jsou tam snídaně, večeře, je tam zábava, je tam disco, je tam bazén, je tam moře, jsou tam lidi, je tam úplně všechno. Nemusíte opustit ten komplex, nemusíte se ani podívat za brány toho vašeho hotelu. A to mi trošku vadí. Vadí mi tady tato nesvoboda. Týká se taky různých poznávacích zájezdů, kdy máte přesně nalajnováno, co který den pojedete dělat, tento den nasednete do toho autobusu a pojedete tam a tam a podobně. Toto všechno mi vadí. Já mám rád dobrodružné dovolené. Mám rád dovolenou, která je bez plánů, bez žádných omezení. Přijde mi, že celý rok tak jsem nesvobodný, celý rok jsem nesvobodný, musím chodit do práce a z práce a vybírat si různé okna k tomu, abych si někdy zazevloval, nicméně nemůžu si dělat to, co chci. A dovolená, tak mi přijde ideální situace k tomu, abych se skutečně mohl rozhodovat jenom konkrétně na tom konkrétním místě, co dělat. Já vám ukážu fotku. Je to fotka z cestování, kdy jsme byli minulý rok na Balkáně. Na té fotce můžete vidět Viktora a Petra, které možná znáte. A my tady stopujeme, stojíme na cestě a snažíme se chytit auto. Co na té fotce nejde vidět, tak to je to, že kousek bokem byla křižovatka. A já jsem na té křižovatce stál, nebo my jsme na té křižovatce stáli a přemýšleli jsme, kterou cestou se vydat. A víte co? Bylo to úplně jedno. Byli jsme naprosto bez plánů, mohli jsme se vydat tou cestou, která nám přišla v tu chvíli nejpěknější. A tato svoboda, tak mně přijde fakt důležitá na dovolené. Já na dovolené mám tu svobodu spojenou taky s řešením problémů. S tím, že nemusím na dovolené myslet na nějaké blbosti typu nezaplacené faktury a nájmy a výše účtu a stav na účtě a já nevím co všechno. Toto neřeším, protože na dovolené řeším vždycky tu konkrétní jednu věc, která se mě ten den týká. Říká se tomu, že člověk žije přítomným okamžikem, musí řešit to, co se děje teď a tady a nic jiného. A žít přítomným okamžikem je podle mě velice důležité v životě člověka, ale taky velice těžké, protože v běžném životě nebo v běžném pracovním týdnu, tak se vám to nestane. Neustále musíte myslet na tu schůzku, která bude zítra, na schůzku, která byla včera a tak dále a tak dále. Nicméně na dovolené, tak na toto myslet nemusíte. A to mě láká. Tohle to dobrodružství mě láká. Popovídáme si o tom dneska ještě víc, rozeberem to. Nicméně určitě vás všechny napadá argument. A ten argument je, že na dovolenou si přece jezdí člověk odpočívat. Že na dovolenou člověk jede vypnout a nechce tam řešit problémy. Na to vám odpovím, že osobně nemám vůbec nic proti jakémukoliv intenzivnímu zevlování. Spíš naopak, jestli je někdo fakt profesionální zevl, tak jsem to já. Nicméně, pokud chci zevlovat, tak mi fakt přijde jedno, jestli letím někam do hotelu na Srí Lanku, do nějakého komplexu, anebo si koupím nějaký zlevněný wellness ve Špindlu. Připravil jsem si tady takovou malinkou otázečku a ta zní, které země jsem navštívil, protože si myslím, že bude dobré, když vám povyprávím o tom, kde všude jsem cestoval. Když mám už takové silácké řeči o cestování a budu vás tady poučovat, tak vám teďka předvedu, kde všude jsem byl. No, moc toho není. Když pominu takové ty okrajové části republiky, jako je Slovensko, Polsko, Německo a Rakousko, kde jsem všude byl, tak jsem se podíval minulý rok, to už jsem zmiňoval, tak jsem byl na Balkáně, kdy jsme byli v Srbsku, v Bosně a Hercegovině a v Chorvatsku a byl to super trip, velmi rád na něj vzpomínám a byl super taky kvůli tomu, že byl dobrodružný, že jsme tam nebyli ubytováni v nějakém hotelu, ze kterého člověk nevytáhne paty, ale byl dobrodružný díky tomu, že jsme stopovali, nebáli se jít, objevovat nové věci a nebáli se riskovat. Nejdál, kde jsem byl na dovolené, tak to bylo v Americe. Letěl jsem asi před 3 rokama, tak jsem byl v New Yorku a dělal jsem road trip do Miami a z Miami jsem pak letěl domů a byla to super dovolená. A opět nebyla organizovaná žádnou cestovní kanceláří, neměli jsme žádný line-up ve stylu přiletíme v pondělí Socha Svobody, v úterý Empire State Building, ve středu návštěva Brooklynu, ve čtvrtek přesun transferem do nějakého jiného města a tak ne, to nás nelákalo, prostě jsme si půjčili auto a jeli tam, kam jsme chtěli. Když jsme chtěli jet, tak jsme jeli, když jsme chtěli jíst, tak jsme se najedli a když jsme chtěli odpočívat, tak jsme si odpočinuli. A to se mi na té dovolené líbilo. Kam bych se chtěl podívat? Tak bych se chtěl podívat třeba do Londýna nebo do Paříže. To jsou města, která mám na svém to-do listu na svém to-do listu míst, kam se chci podívat. Napište mi i vy do komentářů, jestli jsou nějaká města, do kterých se chcete podívat. Missy Sou píše, že pro tento rok jede se stádem k moři, ale nevadí to, protože je to po přibližně 5 letech. Já možná dneska vyzním jako odpůrce těchhle z těch dovolených, nicméně na druhou stranu ví, že každý člověk je jiný a já naprosto respektuju, když někdo má rád to vyvalení se na pláži. Já osobně to rád nemám a je to jenom můj názor. Uživatel Isošo Hodonín píše: prázdniny jedině na brigádě i v sobotu. Chtěl jsem začít tohle nedělní povídání tím, že začnu nadávat na to, že studenti mají prázdniny, zatímco my pracující si musíme vzít dovolenou. Nicméně tady na tom komentáři, a díky za něj, tak to jde vidět, jak je to ve skutečnosti. Studenti sice mají prázdniny, ale jdou o těch prázdninách pracovat. Zatímco my pracující, tak si můžeme vzít volno a dostaneme peníze za to volno a to je strašně, strašně fajn, co si budeme povídat. Dobrodružná dovolená tak má 2 zásadní výhody. Ta první výhoda je, že člověk pozná zemi, ve které je. Možná vám to nezní tak důležité, ale proč teda člověk jezdí za hranice? No, kvůli tomu, aby se mohl pochlubit fotkou na Facebooku, to asi doufám v našem případě a v případě všech, kteří tady teďka sedíte a posloucháte, tak to není. Mě nejvíc baví na cestování třeba jídlo. A myslím si, nebo mám takovou zkušenost, že člověk by měl vždycky ochutnat ty místní speciality. A teďka nemám na mysli to, že jedete k moři a musíte jíst mořské plody, což já osobně bych pochopitelně jíst nemohl, protože nejím ryby, ale myslím třeba i takové halušky. Já si pamatuju, že když jsem byl na Slovensku asi před 2 lety, tak a na blbém Slovensku, to není ani žádné zahraničí, že ano. Ale prostě do té doby jsem halušky nikdy neměl a na Slovensku tak byly v restauraci jako normální jídlo. A tak proč bych si je nedal? Tak jsem si je dal a hle, halušky jsou fakt super věc a fakt mi chutnají od té doby. Takže i na blbém Slovensku jsem se naučil nové jídlo. Pokud jste někde v hotelu s plnou penzí all inclusive, tak sorry, ale žádné nové jídlo neokusíte, pokud vyloženě nebudete chtít. Další věc, kterou poznáte, když cestujete trošku dobrodružně, tak jsou lidé. Když jste v tom hotelu, tak jste tam uzavřeni s dalšími turisty, kteří si to zaplatili, ale ty skutečné obyvatele toho státu tak nepoznáte. Já velmi rád k tomuto využívám couchsurfing, už jsem o něm párkrát někdy mluvil, protože couchsurfing vás seznámí s těmi typickými domorodci v uvozovkách. Takže určitě si pamatuju třeba na týpka, který nás v Americe u sebe nechal přespat a ráno šel do práce brzo. Šel do práce asi o 5:30 a nechtěl nás budit a tak nám nechal klíče v bytě a řekl, že až budeme odcházet, tak mu ty klíče máme hodit do schránky. A já jsem si uvědomil, že toto by se třeba u nás v České republice nikdy stát nemohlo. Protože zkrátka dobře, u nás jsme trošičku jiní. To souvisí s kulturou. Člověk, když je v cizím státě, tak by určitě, myslím si, 100% se měl zajímat o kulturu toho státu. Já vám ukážu druhou fotku, kterou vám dneska chci předvést. A je to fotka, schválně jestli poznáte, co je to za město. Je to město, já vám trošičku napovím, je to balkánské město a určitě můžete vidět jednu zásadní věc, která na té fotce tak se ukazuje. A to jsou minarety. Vidíte na té fotce 2 minarety. Minaret tak je budova pro muslimy. Je to fotka ze Sarajeva. A v Sarajevu tak pro mě bylo velice cenné poznat místní kulturu, poznat to, že muslimové jsou také normální lidé, poznat to, že ve městě, kde je 80% muslimů, se dá normálně fungovat a člověk se nebojí žádného teroristického útoku. Další věc, kterou člověk určitě musí poznat, tak jsou nějaké místní zvyklosti. A souvisí to třeba s těma muslimama. V Sarajevu je úplně normální, že během dne tak začne znít modlitba z minaretu a lidi se zastaví a začnou se modlit. Je to úplně normální, nikdo se nad tím nepodivuje. A myslím si, že tohle je třeba, aby člověk viděl. Proč je třeba, aby člověk poznal tu zemi, do které jede? Protože když uvidíte, jak to ve světě může taky fungovat, tak si potom můžete vytvořit mnohem lepší názor na věci, se kterými se pak střetáváte doma. A konkrétně s těma muslimama, tak to pro mě bylo velmi cenné, protože než jsem jel do Bosny a než jsem tu kulturu viděl na vlastní oči, tak jsem si o muslimech myslel, že jsou to náboženští fanatici, pozor na ně, měli bychom si fakt dávat velkého majzla, aby nám tady tu naši zemi nějakým způsobem nepokazili. No, a po té dovolené, tak jsem ten názor úplně změnil. Viděl jsem, jak ten svět vypadá za horizontem, jak vypadá za tím mým městečkem, protože jak se říká, kdo nevytáhne paty z domu, tak nemůže vědět, jaký je svět okolo. A stejně tak to platí i u hotelu. Pokud nevytáhnete paty z hotelu, tak nemůžete vůbec vědět, jaký je svět okolo. Mimo to, ty hotely bývají dost často umístěné na místech, kde nic jiného než hotely nejsou. Takže skutečně z té země neuvidíte vůbec nic. Pokud se mnou aspoň trošku souhlasíte v tomhle tom, tak dejte like, případně budu rád, když napíšete nějaký zajímavý komentář. Druhá věc, o kterou člověk přijde, pokud neletí na dobrodružnou dovolenou, tak jsou zážitky. Zážitky, dámy a pánové, jsou ta nejlepší věc celé dovolené, protože se dají vyprávět. Spousty historek, které vám dneska tady říkám, tak jsou zážitky, které bych nemohl zažít, kdybych nejel na takovou nějakou dobrodružnou dovolenou. Ty zážitky tak bývají jak pozitivní, tak negativní. Pamatuju si na různé chvíle a různé momenty. Je zvláštní, že některé momenty, které vůbec v tu chvíli nepůsobí podstatně, tak se vám zaryjou do paměti a potom na ně vzpomínáte a ta vzpomínka tak je velice intenzivní. Jedna z takových je situace, kdy jsem seděl u moře na Floridě v takovém tom typickém americkém motelu. Koukal jsem na to moře, už byla tma, foukal vánek, takový slaný vzduch, trošičku studený, ale do toho dusna, který bylo celý den, tak to vůbec nevadilo. Já jsem seděl a kouřil jsem a koukal jsem na to moře. A to byl krásný zážitek, který bych nezažil, kdybych nejel zrovna do tohohle z toho motelu. A do tohohle z toho motelu bych se nedostal, kdybych neměl svoje vlastní auto a kdybych se nerozhodoval, co dělat podle sebe. Nicméně toto je pozitivní situace. Existují i negativní věci a záležitosti, které se stávají. Negativní je cokoliv, co se vám stane něco na cestě a musíte vystoupit ze svého komfortu. Musíte udělat krok ze své komfortní zóny. A tady bych třeba zařadil situaci, kdy nemáte kde spát. A to je strašná sranda. A já to fakt mám rád, když člověk nemá kde spát. Protože, co si budeme povídat, nejhorší věc, která se vám může stát, je to, že si lehnete na zem a usnete pod širákem. To je fakt jako to nejhorší, co se může stát. A to je taky kurovský zážitek. A už se mi to párkrát v životě stalo. Jsou pak jiné situace, kdy nejenom, že nemáte kde přespat, ale nemůžete se dostat na nějaké konkrétní místo. A takhle si třeba vybavuju, když jsem s jednou kamarádkou vstupoval do Francie a byli jsme v Německu a bylo to fakt blbý. Pršelo, byli jsme někde na hranicích, nejezdili žádné auta, nálada byla pod psa a byli jsme na sebe fakt hodně nasraní. Velmi negativní situace, byla velmi vypjatá ta situace. A my jsme se spolu asi 2-3 hodiny nebavili. A někdo by mohl říct, a Markétka, ta kamarádka, se kterou jsem tam byl, tak to dokonce řekla. A řekla, já mám dovolenou, vzala jsem si dovolenou v práci a místo toho, abych se někde válela na pláži, tak jsem tady s tebou, moknu, je mi zima a nevím, kde budu spát. No, v těch slovech měla pravdu, ve všem měla pravdu. Nicméně díky tomu tripu, tak se ze mě a Markétky staly velice, nebo jsme se navzájem stali velice dobrými kamarády a poznali jsme se velice dobře. A nemyslím tím žádný sprosťárny. Markétka je fakt výborná kamarádka a kdybych s ní nejel na ten trip, tak nepoznám, jak skvělý člověk to je. A zároveň, jo, tak díky zážitkům, tak můžete poznat nejenom toho člověka, se kterým jedete, ale můžete poznat hlavně sami sebe, protože vypjaté situace otestují vaše vlastní schopnosti. Vždycky si na cestě musíte nějak poradit. Tady bych určitě třeba zmínil dokument nebo film, který můžete najít na stránkách České televize. Jmenuje se to Trabantem po Jižní Africe a oni jedou trabantem nečekaně Jižní Afrikou a dost často si jim ten trabant pokazí uprostřed divočiny, z ničeho nic. Mají poruchu, závadu, která v tu chvíli nevypadá řešitelně a párkrát se zasekli i na několik dní, než se jim to podařilo vyřešit. Ale podařilo se jim to vyřešit vždycky. A na cestě a při cestování, tak vždycky ty problémy vyřešíte. A mě baví je řešit, já si s nima poradím rád, protože vždycky, když se s nima poradím, tak mám za sebe dobrý pocit, že jsem to zvládnul. A to je taky jeden z pocitů k nezaplacení. Kam jet na dovolenou? Měl jsem, jak jsem říkal, měl jsem anketní otázku, a ukážu vám, co jste na Facebooku psali. Určitě, pokud bude příští nedělní povídání, pokud mě nestrazí vlak nebo se mi nestane nějaká jiná katastrofa, tak bude anketní otázka i příští týden. A nebojte se na Facebooku napsat vaši odpověď na tuto otázku. Kam jet na dovolenou a jak ušetřit? Mám tady pár tipů na dovolené. Stačí se jenom zamyslet, dovolená může být úplně cokoliv. Základem, nebo jedna z takových velkých věcí, které já mám rád, tak je stopování. Jo, ještě bych chtěl říct, proč o tom mluvím, protože Hans Volejník, a vidíte to teďka na obrazovce, tak napsal, že jede do... A do Prahy to asi nebude. Že jede do pryč, protože nemá peníze. A já vám chci teďka říct, že se dá cestovat velmi levně. Například Alžběta, která čte vaše komentáře, tak se dostala do Paříže, nebo vyjela do Paříže tím způsobem, že měla v kapse 30 euro. A těch 30 euro tak chtě nechtě musela zaplatit revizorovi v Paříži, protože pochopitelně jela na černo. Takže jí na zbytek tripu nezůstala ani koruna. A víte co? Pořád žije a pořád je tady mezi náma a ba co víc, má na ten trip velmi pěkné vzpomínky. Jak se do té Paříže dostala? Stopovala. Stopování je cool, při stopování tak zažijete nové zážitky, poznáte nové lidi a všechny ty věci, o kterých jsem vyprávěl, tak se vám samovolně dějí. Při stopování je strašně fajn, že člověk nikdy neví, kam se dostane. Nechává se takhle vlaje v tom neurčitém čase a neurčitém prostoru, záleží, kdo ho vezme a kam se dostane a objeví díky tomu nové věci, kam by normálně ho nenapadlo, že by se vůbec chtěl podívat a teprve, když ho tam zavede, jak se říká osud, tak teprve v tu chvíli zjistí, že se mu tam líbí. Jeden takovej trip mám naplánovaný na tohle léto. Chtěl bych sem stopem projet Českou republiku. Říkám si, člověk nemusí jet za každou cenu do zahraničí, protože ta naše republika je taky pěkná a je tady spousta míst, které stojí za objevení. A já je moc rád objevím, takže třeba jedna z věcí, kterou mám já v plánu a můžete se tím inspirovat, tak je to, že prostě vyjedu z Prahy, zvednu palec, vyjedu z Prahy a pojedu tam, kam mě řidiči zavezou. A podle toho, kdo mi zastaví, tak tam pojedu. S tím souvisí také stanování a spaní pod širákem a to je bezvadná věc, protože člověk může spát kde chce. A já upřímně tak jsem spal už skoro všude. Třeba ve stanovém městečku, to je celkem nuda, ale spal jsem na zastávce MHD, spal jsem v nějaké opuštěné garáži. Dokonce jsem si zkusil i zabezdačit, udělal jsem bezdáčka ze sebe a přespal jsem pod mostem. Vždycky to bylo cool, mám rád spaní pod širákem, protože člověk může večer před spaním koukat na hvězdy a ráno ho budí sluníčko do tváře a to se vám, když jste v pokoji se zataženýma žaluziema, nestane normálně. Takhle se dají absolvovat velice levně různé třeba Karlovy Vary, tak jsou akce, takže různé akce se takhle dají organizovat. Třeba ve Varech jsme spali ve stanovém městečku a potom celý ten výlet byl velice levnej. Jak píše Lukáš Vidra, nebo psal jako komentář, že plány na léto, tento víkend tak jede do Brna Grand Prix Revival. a příští víkend jeden na sraz jedné komunity v Brně. A věřím třeba, že na ten Grand Prix Survival tak by klidně mohl přespat ve stanu nebo pod širákem a vyšlo by ho to levnějc ten trip, pokud teda nespí. To mi napiš, Lukáši, jestli, jak kde budeš spát. Road trip. Půjčit si auto a někam vypadnout. To je další věc. Je tam obrovská svoboda, člověk si může dělat, co chce a jediné, za co platí, tak je ten benzín navíc a neomezuje vás vůbec nic, jenom to, kam zrovna vedou cesty. Já třeba tak jsem uvažoval nad tím, že bych že bych sehnal lidi a udělali jsme road trip na Ukrajinu, protože víte, že na Ukrajině tak je to teďka takové vypjaté a mě by zajímalo, jak je to tam ve skutečnosti, protože zprávy a lidé v médiích tak o tom nemusí informovat, ne záměrně, ale nemusí o tom informovat úplně přesně a myslím si, že když člověk takové věci vidí na vlastní oči, tak je to důležité. No a jeden můj kamarád tak mě předběhl, zjistil jsem, že kamarád, který se shodou okolností jmenuje taky Standa, tak jel na Ukrajinu a první status, který napsal na Facebook, tak přijel, jsem na Ukrajině a je to v pohodě, nestřílí se tady. A to mě přišlo úsměvné. Další věc, která se dá využít k levnému cestování, tak jsou levné a akční letenky. Určitě viděl jsem už spoustu různých nabídek, můžete se dostat do Říma za 1000, nedávno jsem viděl nabídku do Osla za 500. Já chci určitě tento rok jet někam, nebo letět někam do zahraničí takhle levně, protože opět nezáleží na tom, kam se dostanu, ale hlavně, že někam vypadnu a poznám něco nového. Podobně se dá použít třeba vlak. Dráhy mají různé akční, zlevněné jízdné, takže je třeba dobré tyhle různé akce vychytávat. A v neposlední řadě člověk tak může dovolenou trávit úplně jednoduše, třeba i pěšky. Mám v to-do listu napsanou takovou úplně nejjednodušší dovolenou, jakou si dokážete představit. A ta je, a jmenuje se ta dovolená, kam nejdál dojdu z bodu A do bodu B, to znamená, že si vezmu baťůžek, nějaké pohodlné bodky a vyrazím z bodu A do bodu B. A vidíte, že i tohle by byla dovolená, o které bych mohl dneska vyprávět, kdybych ji udělal. A co k tomu potřebuju? Vůbec nic. Takže skutečná dovolená, při které zažijete zážitky a dobrodružství, tak de facto udělat s minimem peněz, s minimem prostředků, stačí jenom, aby člověk byl kreativní. Na Standashow tak budou k všem těmhletěm věcem, ke všem těmhletěm výletům, o kterých jsem se bavil, tak budou vlogy. A doufám, že se na ty vlogy těšíte. Odstartujeme to už tento týden, protože tento týden tak jedu do Varů, do Karlových Varů s Viktorem. A minulý rok tak jste vlogy z Varů měli rádi, takže pokusím se tento rok opět znova říct nějaké zajímavé postřehy z Varů a nějakým zajímavým způsobem vám reportovat, co se tam děje. Takže pokud vám nebude stačit zpravodajství Marka Ebena, tak se dívejte na Standashow. Já vím, že teď se mi zdá, že Lukáš Počubaj, tak jsme dohodnutí, že se ve Varech potkáme. Pokud náhodou budete ve Varech, tak mi napište zprávu, to je jedno kde, na Facebooku, na mail a můžeme se tam potkat, můžeme dát pivko a pokecat třeba o Standashow. Určitě nezapomeňte dát like, pokud se vám dnešní nedělní povídání líbilo a pokud se mnou souhlasíte v některých věcech, které jsem tady dneska říkal. Už je tady 19 likeů, jeden dislike, tak předpokládám, že ten dislike nedal žádnej majitel nějakého luxusního hotelu, kterému jsem teďka sebral návštěvníky. Určitě se nebojte napsat na Facebook odpověď na anketní otázku. Je to takový prvek, který by jsem rád rozvedl, protože jak vidíte, když napíšete na Facebook předem, tak já z toho můžu udělat obrázek a můžu zveřejnit ten váš komentář přímo on screen. Takže nebojte se komentovat na Facebooku. Mimo to komentáře na Facebooku a lajky na Facebooku tak jsou vždycky důležité. Za každý like, který dáte na Facebooku, tak můžete přivést další a další lidi, kteří by se rádi na Standashow podívali. Přemýšlejte nad tím, nebo zkuste si to uvědomit skutečně, že když dáte like statusu nebo ho komentujete, tak zvýšíte tomu statusu nějaký Facebook rank a díky tomu tak se zobrazí více lidem. A pro mě jako youtubera, který neinvestuje peníze do reklam, tak je tohle ten nejdůležitější prvek propagace, jaký potřebuju. Vy jste ti, díky kterým dělám celou Standashow a díky kterým se na Standashow dívají ostatní. A za to vám děkuju. Já vám přeju, ať si užijete prázdniny, zkuste zažít nějaké dobrodružství, zkuste si šáhnout na dno, zažít nějaké extrémní situace, abyste pak měli v zimě a na podzim o čem vyprávět. No a na závěr tak mám pro vás super zprávu, protože příštím hostem nedělního povídání bude jedna slečna. Příští neděli opět živě, nezapomeňte koukat, budu se na vás těšit. Čus a pijte džus.